Dobrý den, já vás tady vítám na Vánoční vesnice 3B. Jsem ráda, že jsme se tady sešli vedle volném počtu. Mám různé tatínkové, sourozenci, sousedky, možná i babičky, dědečkové. Za malou chviličku vás čeká vystoupení, které si pro vás lidi připravili. Bude to pestrý vánoční program, plný koled. Z nich většinu bude doprovázet pan Štěpán Kubík. Dále uslyšíte spoustu vánočních říkanek a také vás čeká nejedno vánoční vystoupení, taneční vystoupení. No, tak já doufám, že se nám podaří vás trošku vánočně naladit, protože až to venku nevypadá, tak už za týden už jsou tady Vánoce, štědrý den.